Dobrý den. Já bych se vás chtěl zeptat, co vás na natáčení nejvíce baví? Mě nejvíc baví sedět za počítačem, protože já na natáčení jsem málo. Já ty seriály nebo filmy píšu, takže mě nejvíc baví je vymýšlet a pak je naklepat do toho počítače. A je něco, co vás v tom inspiruje? Něco, co vás k tomu jakoby nutí, abyste to dělala? Co mě nutí? Určitě mě nutí to, že mě to hrozně baví a inspiraci sbírám v podstatě kdekoliv. Hrozně ráda jezdím vlakem a poslouchám, o čem si tam lidi povídají. Často si to zapisuju, tak to je třeba zdroj inspirace. A pak mě taky baví, o čem si povídají třeba moje kamarádky, co já neprožívám a třeba bych to chtěla prožít. A vím, že si to neprožiju, tak si to napíšu. Já bych se vás chtěl i na to tady zeptat. No, já se nechávám inspirovat vším, co je kolem mě, to je úplně nejlepší. Příběhy, které se dějou malé kolem, to je nejzajímavější. A jaký je pro vás pocit, když se to povede? To je samozřejmě nejlepší pocit, když se to povede. Pro vás? Když se to povede, no, my to vždycky zjistíme až hodně pozdě. Hlavně třeba pozdě zjistíme, že se to nepovede, že jsme to mohli napsat líp, ale když vlastně to vidí diváci, tak my už dávno ten projekt máme hotový, napsaný, natočený, takže pro nás už je to pozdě. Ale když to dopadne dobře, tak to jsme všichni šťastní a jdeme to oslavit. Tak jo. Tak já vám strašně moc děkuju. Děkuju.